konci sezóny, kdy České Budějovice slavili symbolické třetí místo, tožto tým, který skončil v semifinále. Našli jsme obrovský rozdíl od úvodního duelu minulé sezóny a od toho posledního. S kým? Osvědčená trojice posledních sezon v rámci třineckého kádru. Dobrá předávka ve středním pásmu a tohle je první náznak příležitosti. A ještě ze druhé vody padá, Motor dává gól a vede 1-0. Mikuláš Hovorka a jeho premiérová trefa. A velký mráz, který pohltil Werk Arenu. Premiérový gól v české nejvyšší hokejové soutěži pro 21-letého odchovance pražské Slávie. Při jeho premiérovém střídání v extralize. Neuvěřitelný příběh, který zapisuje hned při svém prvním pobytu na extraligovém ledě. Ze druhé vlny si najel k odloženému kotouči a napálil kolem pravé ruky Marka Mazance. A hosté jsou týmem, který zakládá gólovou listinu dnešního zápasu. Hovorka přesvědčil trenéry v přípravných zápasech. Vyjel s Českými Budějovicemi na Slovensko, kde Motor hrál proti Nitře. Díváme postupně na to, co se stalo. Tohle, ne, je to nakonec Vladimír Svačina. Díváme se na zákrok, který je tím inkriminovaným. A v čase 10.34 skutečně Motor pokračuje v útočném pásmu. Teď ale s přesilovkovou formací, do které se zapojuje také Martin Hanzel, Martin Zierkals. Milan Gulaš, Lukáš Pech, stálice prvního útoku a na modré čáře Petr Šenkeřík. Šenkeřík na ose, Gulaš na své typické pozici, nádherná kombinace, Motor vede 2-0. Martin Hanzel, využitá přesilovka po 14 sekundách po učebnicové kombinaci. Od Šenkeříka přes Gulaše mezi kruhy a tohle byl bleskový přesilovkový zásah. Tak rychlý gól na začátku první třetiny, rychlý gól na začátku první přesilové hry. Motor se s tím opravdu moc nemaže. Tohle je klasická spolupráce Gulaš-Mertl, třeba 2 roky zpátky z Plzně. Nahrávka z pravého kruhu, hráč v předbrankovém prostoru, tady naprosto nehlídaný Martin Hanzel. Borec, který má táhnout tým při odchodech Michala Vondrky, Jindřicha Abdula nebo Jiřího Ondráčka a zatím to opravdu týmu v modrých dresech vychází na jedničku. Oceláři v posledních 3 minutách už vůbec nestřídají. Stále stejná šestice je na ledě. Ružička zkusil najít Voženílka. Marinčin nestrašil. Na druhé straně Pecha Gulaš zůstávají na ledě a Rachovina má kotouč ve své moci. Marcinko jej sekl, ale rychle se omluvil. Byl tam kontakt, ale ne na vyloučení na sekeru. Dobrý, super. To je prostě reflex Tomáše Marcinka. Velmi složitý moment pro Hrachovinu. Kotouč prolétl, aniž by toho moc viděl. Motor udržel čisté konto proti Třinci naposledy v listopadu 2009, tehdy to byl Roman Turek. 25 zákroky, dnes je to už 43 zákroků Dominika Hrachoviny. Bude ještě nějaký další? 56 zákroků je maximum, které bylo potřeba na udržení čistého konta v historii samostatné české extraligy v roce 2001. Byl to Dušan Salfický. Je konec, Hrachovinovi dnes v uvozovkách stačilo 43 zákroků. Třinec otevírací zápas sezony proti Motoru výsledkově nezvládl. Herně byl od druhé třetiny jednoznačně lepší. Měl 43 střel proti 19 na straně Motoru. Ale jeho Češi díky první brance v kariéře v prvním startu Mikuláše Hovorky a přesilovkové trefě Hanzla, kdy využili jedinou početní výhodu, vítězí ve Werk Aréně v původním zápase, možná překvapivě 2-0.